Rád bych si koupil hamburger. Rád je si koulí den hamburgiu. Rád bych si koupil ten hamburger. Rád bych si houpl tím hamburgerem. Ne, zkusíme to po částech. Rád. Lád. Rád. Já. Bych. Půh. Bych. Si? Sír? Si? Sír. Kou? Kua? Kou? Kua? Kou? Kua? Pil? Pěl? Pil? Pal? Pil? Pol, pol. Ten? Ten? Hamburger. Hambaber. Hamburger. Hummer. Hamburger. Hambrater. Ham? Ham. Bur? Bur. Gr. Gr. Rád bych si koupil ten hamburger. Rád bych si koupil ten hamburger. Není to hamburger, ale hamburger. Já neřekl hamburger. Rád bych si koupil ten hamburger. Rád bych si koupil ten hamburger. Rád bych si koupil ten hamburger. Hamburger. Rád bych si koupil ten hamburger. Radši toho necháme. Nepřestávat. V žádném případě. Znova a znova. Rád bych si koupil ten hamburger. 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 Der Burger.